raz, dva a raz, dva, tři, čtyři. Je tu pek plus kočičák. Raz, dva, tři, teď k nám sedej. Čtyři, pět, šest a počítej. Sedm, osm, devět a co bude dál? Deset. Deset, správně, fajn, my jsme dva. Na, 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 ty a já. Na, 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 jsme pek a... No. Problém s tulipány. Miluju tulipány. To doufám, vždyť máš tulipány přímo pod oknem. Jedna liška. Ahoj, dneska jsem Pek, úžasná malířka. A tohle je kočičák. Opravdu úžasný malíř. Nakreslil mi tenhle krásný obrázek. Bezva co? Je to znamenko pro rovná se. Cože? Ani netuší, jaký se v něm skrývá umělecký génius. Rovná se je znamenko, které můžete dát mezi věci, které jsou stejné. Takže tři tenisové míčky se rovnají třem tenisovým míčkům. Teda? Co kdybychom nakreslili hromadu dalších mistrovských děl a rozvěsili je po pokoji? Čmáram, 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 čmáram. Krucíš? Povídal jsi něco? Ne. Krucíš, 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 krucíš. To bylo někde venku. Jako kdyby to přicházelo od... Krucíš! Od tamtud. Sousedko Viv, děje se něco? Nazdar, Pek. Moc ráda tě vidím. A ano, něco se děje. Ta tvoje sousedka Koní má celkem pět tulipánů. Oh. A já mám jen dva tulipány. Aha. A Koní nemluví o ničem jiném, než o těch svých pěti tulipánech. Pět tulipánů tohle, pět tulipánů tamhle. Oh, já z toho snad vykvetu. No, tak ať to dobře dopadne. Krucíš! A kreslíme. Čmáram, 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 čmáram. Krucíš, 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 krucíš. Takhle nemůžu pracovat. Tohle mě ruší. A to je veliký problém. Ale jak můžeme být v pomoci? A zachránit mi ušiska? Ahoj, Ramone, co pak tady děláš? Ahoj, Pek, dnes pracuji jako květinář a prodávám tulipány z Holandska. Tulipány? Co to mají všichni s těmi tulipány? Jak to myslíš? Viv se zlobí, protože Koní má víc tulipánů než ona. Kéž bychom to mohli vyrovnat a Viv se cítila lépe. A o kolik tulipánů má Koní více než Viv? Počkej. Viv má dva tulipány a Koní má pět tulipánů. Takže když má Viv jen dva, kolik jich potřebuje, aby jich měla pět? Potřebuje ještě jeden, dva, tři, tři. Dva plus tři se rovná pět. Přesně. Rozdíl mezi dvěma tulipány Viv a pěti tulipány Koní je... jeden, dva, tři. To postačí. Díky, Ramone. Ik du, Vatikán. To bylo holandsky. Dělám, co můžu. Pojď, kočičáku, doneseme ty tulipány Viv. Krucíš, krucíš, krucíš! Už nebručte, přinesli jsme vám... tři další tulipány? Teď jich máte stejný počet jako Koní. Pět. Takže... problém náš už je vyřešen, na tom se všichni usnesem. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Děkuji, Pek. Jsem ráda, že máte radost. A jdeme kreslit. Cože? To já nebyla. Ach. Ozývá se to z druhé strany domu. Rychle! Dobrý den, sousedko Koní. Jste v pohodě? Vůbec nejsem v pohodě, Pek. Ta osoba ví, v co bydlí na druhé straně. Vaše nejlepší kamarádka? Přesně ta. Úplně mi zničila život. Jak to? Má pět tulipánů. Ano, stejně jako vy. Jenže tulipány byly jediné kytky, kterých jsem měla víc já. Ona má vždycky všeho víc. Víte, kolik má celkem kosatců? Ne. Pět. A já mám jen jeden malý smutný kosateček. Podívejte. Jeden. Je to tak zničující. Jestli má Viv pět kosatců a vy máte jen jeden, znamená to, že má o jeden, dva, tři, čtyři kosatce víc než vy. Jedna plus čtyři se rovná pět. To je jistě spousta kosatců. Vidíte?
V tomhle strašném kraválu vůbec nic nenakreslíme. Tohle je opravdu veliký problém. Sice nemáme žádné kosatce, které bychom koní mohli dát, ale můžeme zkusit něco jiného. Pojď! Dády, dády, du, du, da. Je, ahoj, Pek. Cože jsi tak brzy zpátky? Chceš nalakovat nechty? Koní je moc rozčílená, protože máte víc kosatců než ona. Vážně? Ale když dáte 4 kosatce pryč, obě budete mít jeden. Ona bude v klidu a přestane říkat... Co vy na to? 4 kosatce, dobrá. 1, 2, 3, 4. A teď mám jen jeden kosatec, stejně jako ona. Jeden. Díky, Viv, všichni si toho vážíme. Dokonce i pták. Nastolili jsme klid a pohodu. Takže problém náš už je vyřešen. Zvládli jsme problém. Krucíš, krucíš, krucíš. Co zas? Ta příšera koní vzala mé 4 kosatce tomu ptákovi a zasadila je u sebe na zahrádce. A teď má ona 5 kosatců a já jen jeden. Krucíš. Přestaňte s tím láteřením, Viv. Koní, Viv se hrozně zlobí, že máte 5 kosatců. Nemohla byste dát 4 pryč, aby každá měla jen jeden. Promiň, ale dalo to spoustu práce zasadit ty kosatce. Chci si teď nasadit svůj nový slamák a kochat se květinami. Ale... Pek! Vydržte! Lá-di-dá-di-dá-dá-dá. O, Pek, buď tak hodná a pověs mi, když mám těchhle 5 slamáků a Koni má jen jeden, o kolik slamáků mám víc než ona? No, rozdíl mezi jedním a 5 je 1, 2, 3, 4. 1 plus 4 se rovná 5. Takže máte o 4 slamáky víc než ona. Nechcete si je sundat, abyste obě měli stejně? Ne, jen jsem to chtěla vědět, abych mohla všem v sousedství říct, že mám o 4 slamáky víc než Koni. Pek! Nechte si klobouky, hned sem zpátky. Ladidadida. Tady si, Pek. O kolik masážních přístrojů na nohy mám víc než Viv? No, Viv má jen jeden a vy máte 3. To znamená, že máte o 2 masážní přístroje víc než ona. 1 plus 2 se rovná 3. Ale vždyť máte jen 2 nohy. Mám o 2 fajnové masážní přístroje na nohy víc než Viv. Pek! O kolik zahradních křesel mám víc než Koni? Ta má totiž jen jedno. Jestli ona má jedno a vy máte 4, pak máte o 3 zahradní křesla víc. 1 plus 3 se rovná 4. Slyšeli jste? O 3 zahradní křesla víc než Koni. Tak, můžeš mi říct, o kolik pohovek mám na trávníku víc já než vy? Jestli ona nemá žádnou a vy máte jednu... Pak mám o pohovku víc než... Moje pohovka má o 2 polštáře víc než pohovka Koni. Tak. Koukněte. Mám tady na trávníku o 1 postel víc. Nesmysl, já tady mám 2 postele a starožitnou komodu. Moje starožitná komoda má 10 čuplíků. No a moje starožitná komoda je pod vanou. A já mám ve vaně 10 protiskluzových květin, abych nespadla. A já mám za pomocníka kocoura. A já mám pomocnici s 10 prsty. Můj pomocník má 2 ruce a 2 nohy. To můj taky. A k tomu ocas. Tady není ani trošičku klidu. S tebou se k tomu kreslení nevrátíme. Jsem z toho vážně strašně nervózní. Kocour má pravdu. Měla bych odpočítávat od 5, abych se uklidnila. 5, 4, 3, 2, 1. To je ono. Tady mám 2 pěkné olejomalby mých předků. Za to já mám těch předků víc. Milé sousedky, jistě jsou tu obrazy, kosatce, vany a spousta dalších rozdílů, které mezi sebou máte. Ale já mám víc rozdílů. Jste nejlepší přítelkyně a přátelství není o tom, kolik máte věcí. Má pravdu. A když pomineme ty rozdíly, je tu daleko víc věcí, ve kterých jste si rovny. Rovny? Zamyslete se. Vždyť máte stejný počet nejmodnějších šatů. A stejný počet zvonků u dveří. Misky s tvrdými cukrátky, co nechce nikdo jíst. Na společných věcech přece záleží. Máte ovládače, které jsou na nic. Mám jich víc. Misky z podpůry a drobnůstky pone. V různých tónech. Talíře máte zdobné, jsou podobné. Jste si rovny v mnoha způsobech. Háčkujem obaly na papír toaletní. Pravda. A různých tretek máme zásoby. To je nádhera.
a vyšívané polštáře pro domov sladký. Jsme si rovni mnoha způsoby, jsme si rovni mnoha způsoby. Viv, můžeš mi to odpustit? Oh, Koní, zrovna jsem se tě chtěla zeptat na to samé. Páni, vypadá to, že tyhle sousedky jsou si skutečně rovny. Kdo by řekl, že matematika může být takový dojak? Ne, že bych chtěla kazit náladu, ale problém náš už je vyřešen. Vyřešen je problém. Zase je všechno dobré. Problém vyřešen. Děkujeme, Pek a Kočičáku, že jste obnovili mír a naše přátelství. A nechtěli byste k nám zaskočit na jídlo? Možná někdy jindy, ale můžeme vám s Kočičákem pomoct uklidit všechny ty věci. Fakt můžem? Jasně, uděláme si z toho hru, sleduj. Na trávníku je 5 lamp, když 2 lampy teď pryč dám. Kolik zbývá? 1 větší. Kolik zbývá? 1, 2, 3. Už to chápu, 2 + 3 se rovná 5. 4 pendlovky tu mám, když se dvěma odkulhám, kolik zbývá? 3, 3, 3. Kolik zbývá? 2 to vím. Jo, 2 + 2 se rovná 4. Na to křídlo nechci hrát, tak musí jinde přistát. Kolik jich zbývá? Křídla nezbyla. Kolik jich zbývá? To musí být 0. 1 + 0 se rovná 1. Houpací židle mám, ale teď už se neptám. Kolik jich zbývá? Kolik jich zbývá? Proč stále počítat, kdo z nás víc má? Jen přátelství je věc, která se počítá. La, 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 la. Konečně je klid. No to je tedy blaho. Já vím. Krucíš! Neříkej mi, že Viv a Koní už si zase vjeli do vlasů. Kvůli tomu, která z nich má víc kytek. Nebo postelí. Nebo van. A nebo předků. Ne, ne, ne. Jenom jsem si ukopla prst. To je vše, ale už je to dobré. Fajn.